ready? Kamu, ale ty jsi zase trefil, vole. Nemá větší pousy? A kníra? Povedeme zde. Pan chirurg sultánu. Pozor na krční tepnu. O, jde. Je! Jsi to vytáhl i s hambou. Voilà. Já se směju, ono to není vidět. Já už teda natáčel s tím, co jsi tam předtím říkal. A? To je dobrý. No, jo, ono je to jako podle mě úplně ze stejného materiálu, pravdě. Já to jenom potřebuji. A jdeme plavat. Víš, že to je použitý kondom. Proto to takový hezký kondom, že? Vypadáš jak buzerant. Což ho tam foukne. Tank! Co to je, třeba? To je dobré. On má prskavky, takže já musím mít. Chceš to zkusit, když jsi tady?
tam bude záběr na to 4x. Vyň. Jako kráva. Co, jak to vypadá? No, stopni to. Ach, ty vole. Já to možná... Dej tam vole, poslední refrén. To dám trochu. Kurva, to je bez roh. Takže, no. Sakra, ruce jsem dal dolů. Tak kurva, ten konec jsem poslal, to pak musím vzít někdy znova. Dobrý. Natáž tu druhou ruku. Pak? No, jako dej dolů normálně, ale takhle, no takhle třeba.
Yummy. Yummy, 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 yummy. Yummy. Zapínám? Jo. Anus. No? Jem. Je vidět, že se směju? Jo. Bude už? Zkážu. Jo. No? No? Ještě? Jo. Ještě? Jo. Kurva, co jsi... Jdeš dál, ty vole, jsme strašně blízko u světla. Strašně. Ne, to strašně světlí teď. No, tak říkej. No. No? Jo. Já jsem se dřeknul do pindoura ještě jednou. Co je to toho horního. Počkej, vole. Pojď. Pojď jakoby to udělat, jakoby, kde budeš mít tu hlavu. Já se na to musím zaostřívat, až tam budeš mít tu hlavu. No, tak počkej, stůj. Ty vole, co je? Dělejte, ale. Já jsem ready. Už to natáčí. To je hnusný. To všechno nemělo smysl. Můžeš. To je čurák. Kus? Ještě? Já? Fuj. Jak se otočila hned s tím judikem, vydejte mi to zuby, vydejte mi to zuby. Já chtěl, kdyby mi dělal někdo důvod. Půjde jen co to je? Já jsem mám učen vody, aby se neměl furt to. Půj. To je sperma. Jestli... Dobrý? No. Waking up. Vadí ti, že máš na celou ten zlík? Jak? Už jem! Tak já to budu říkat, vole. V skutku. A D jako konec. D jako the end. This is the end for you, my friend. Yeah. Mm. No, dál malinko. Tak, Gabri. Mm.